Dobrý den, vítejte na dnešním semináři pod názvem Jak na potravinovou suverenitu a agroekologii. Já se jmenuji Tomáš Hanák a budu vás provázet dnešním webinářem. A nyní bych rovnou tedy jménem Rosa Luxemburg Stiftung chtěl představit doktorku Joannu Hvězdeckou, která také tento webinář zahájí. Takže předávám slovo. Děkuji. Chtěl bych vás všechny vřele přivítat z Prahy na dnešní druhé debatě, která probíhá v souvislosti s Via Campesina. Dnes máme jedinečnou příležitost diskutovat s našimi hosty a dozvědět se o nich něco o agroekologii a potravinové suverenity. Není to tedy jenom nějaký vědecký termín, ale je to přímo způsob života. Chtěla bych poděkovat našim prezentujícím, že přijali naše pozvání, a Tomáši Uhnákovi také za to, že tento webinář připravil. Takže děkuji. Děkuji, doktorko Hvězdecká. A nyní, ještě než představím naše hosty, tak bych chtěl říct si pár slov na úvod. Světové hnutí La Via Campesina definovalo potravinovou suverenitu jako právo lidí na zdraví a kulturně vhodné potraviny, které jsou pěstovány ekologickým a udržitelným způsobem, a také jako právo definovat své vlastní zemědělské a agrikulturní systémy. Agroekologii můžeme chápat jako sociální nástroj k dosažení potravinové suverenity. A dnes společně s La Via Campesina a s dalšími hnutími a organizacemi se dnes zaměříme na příklady z různých zemí, z různých částí světa. Budeme hovořit o tom, jak rozšiřovat a uplatňovat v praxi tyto paradigmata. Také budeme hovořit o mezinárodních strategiích, které nám pomáhají transformovat potravinové systémy. Máme tu čest, že tu dnes máme velice tři významné hosty, kteří přijali naše pozvání, abychom zde debatovali o rámcích pro potravinovou suverenitu a agroekologii. Dovolte, abych představil Elizabeth Mpofu, která je organickou farmářkou a hlavní koordinátorkou La Via Campesina, také je zakladatelkou a vedoucí fórum drobných farmářů, biofarmářů v Zimbabwe, a věnuje se právě na zlepšení postavení malých farem a práva zemědělců obecně. A dalším vystupujícím bude pan Nathaniel Buka, který pracuje jako farmář a je to taky mluvčí Národní konfederace rolníků v Kongu. A konečně posledním přednášejícím bude Jan Valeška. Pan Valeška je vedoucí asociace místních potravinových iniciativ a je spoluzakladatelem iniciativy pro potravinovou suverenitu v České republice. Děkuji vám všem za to, že jste přijali naše pozvání, a nyní bych tedy již předal slovo přímo Elizabeth, která vystoupí s první prezentací. Takže Elizabeth, máš slovo. Děkuji, Tomáši, děkuji vám všem za to, že jste mi poskytli tuto příležitost. Víte jistě, že jsem minule se nemohla zúčastnit našeho webináře, ale dnes se mi to naštěstí podařilo. A jsem tedy ráda, že zde mohu vystoupit a říct si něco o implementaci rámcových politik a strategií na národní a mezinárodní úrovni týkajících se agroekologie a potravinové suverenity. Já jsem na úvod chtěla něco říci o tom, co to znamená potravinová suverenita. Chtěla jsem také zmínit deklaraci práv domorodého obyvatelstva OSN. V prvním webináři už jsme ale hovořili hodně také o deklaraci práv rolníků. Nyní bychom se tedy zaměřili především na potravinovou suverenitu. Také bych chtěla říci o důležitosti agroekologie a potravinové suverenity na národní a mezinárodní úrovni.
Víme dobře, že zemědělství je zdrojem obtíží pro většinu venkovských drobných farmářů, především žen, mnoho z nich jsou tedy ženy, a mnohé z nás závisí na zemědělství z hlediska svých příjmů, vytváření pracovních míst a v neposlední řadě jsou ty potraviny pro nás důležité, abychom měli potravní bezpečnost, bezpečné a výživné potraviny. Pokud jde o zemědělství, tak jsou velice důležitá také osiva, a to především místní osiva. Osiva, která tedy používáme už mnoho stovek let, a když se podíváme na tyto věci z globálního hlediska, když se podíváme na globální agroprodukci, tak v tom případě nejsou zájmy malých farmářů příliš zohledňovány. To zemědělství na globální úrovni ovládají především nadnárodní korporace a role místních farmářů, malých farmářů, je tedy v ohrožení. V Africe, především v subsaharském regionu, jsme se setkávali se zábory půdu, investoři přicházejí, investují do naší země a vyhánějí vlastně farmáře, kteří, ty farmáři přicházejí o půdu. A v této situaci, podle našeho názoru, může agroekologie přispět k dosažení potravinové suverenity tím, že bude bojovat za práva malých farmářů proti těmto nadnárodním korporacím. Také je velice zřejmé, proč je toto úsilí důležité. Zemědělský systém, který v současné době funguje ve světě, tak ten má velice nepříznivý dopad na malé farmáře, na domorové obyvatelstvo. Ty si nemohou dovolit nákup potřebných vstupů, které by jim a pokročit v agroekologii. My máme nezabratelné právo používat svoji půdu a prodávat v každém regionu podle naší vlastní volby. Víme, jak zelená revoluce, že nastala zelená revoluce a velké organizace, jako je třeba nadace Melindy a Billa Gatesových, se angažují v těchto věcech a my se snažíme vlastně mít také svoje vlastní slovo. Ovšem stále se jedná o průmyslové působy uplatňované v zemědělství, což má ničivý dopad na naše životní prostředí, na naše ekosystémy. A proto je důležité zaměřit se na agroekologii, na potravinovou suverenitu, která bude respektovat přírodu a ochraňovat životní prostředí. A právě pouze pokud budeme vlastníky země, tak můžeme uplatňovat agroekologické postupy a budeme schopni dosáhnout skutečné potravinové suverenity. V tomto ohledu jdou tedy potravinová suverenita a agroekologie ruku v ruce. A proto se zaměřujeme v té malé produkci na agroekologickou produkci. Důležitá je také problematika místních osiv, tedy osiv, které jsme používali stovky let, většinou je mají na starost ženy, farmářky, a velice dobře si uvědomuje, jak důležitá tato místní osiva jsou. To je vlastně dědictví, které nám bylo předáno od našich předků, od našich matek, od našich babiček. Víme, že tato osiva můžeme recyklovat spoustu let, používat je stále. A stejně tak můžeme postupovat při obdělávání půdy.
v roce 2002 jsem nikdy nechtěl kupovat osivo. Vždycky jsme používali vlastně osiva, která jsme si sami vyprodukovali, nebo která jsme dostali od někoho jiného z místního regionu. Ta osiva se vlastně s nimi obchodovalo běžně a i dnes, dodnes vlastně používám tato osiva tradičně používána a chci také, aby prostě všichni farmáři měli právo tato osiva prodávat, přinést je na trh a prodávat je. My v současné době čelíme klimatické krize, to sebou nese sucho a další problémy a v této souvislosti jsou velice důležitá právě ta původní odolná osiva, která nám pomohou vyrovnat se s takovýmito výzvami. Já to tedy byla slova, která se týkala důležitosti agroekologie a nyní bych chtěla přejít k tomu, proč je důležitá agroekologie a potravinová suverenita. Potravinová suverenita a agroekologie vlastně znamenají právo rolníku, právo domorodého obyvatelstva, souvisejí s nimi. My totiž máme právo používat naše vlastní zemědělské postupy, které používalo domorodé obyvatelstvo od jak živa. A doposud se těmto postupům nedostávalo dostatečného respektu. Chceme pěstovat tedy potraviny organickým způsobem, takovým způsobem, jakým ho pěstovali naši předci, naši rodiče. Ale je důležité, abychom dosáhli potravinové suverenity, nikoli potravinové soběstačnosti, protože to jsou dva rozdílné termíny. Jeden z nich se ale nezaměřuje na to, jakým způsobem jsou potraviny produkovány. Když se podívám na situaci ve své zemi v Zimbabwe, tak v současné době neexistuje žádná politika nebo zákon, ani neprobíhá žádný dialog, které by se tedy zaměřovaly na to, jakým způsobem uplatňovat a rozvíjet politiky, které budou chránit agroekologickou produkci a přispějí k potravinové suverenity. Situace se ještě trošku zkomplikovala v souvislosti s COVID-19 onemocněním, protože to trošku stížilo průběh tohoto dialogu, ale před tím propuknutím epidemie už do jisté míry ten dialog probíhal, zaměřoval se na potravinovou suverenitu a agroekologii a náš ministr zemědělství nyní také už si uvědomuje důležitost agroekologie. Takže nyní, když organizujeme třeba trhy nebo oslavu sklizně, tak máme přitom podporu ministerstva zemědělství. A také se učíme stále více o agroekologii v souvislosti s potravinovou suverenitou. Snažíme se tedy provádět osvětu, týkající se například deklarace práv rolníků a lidí žijících ve venkovských oblastech, která byla přijata Spojenými národy. A také se snažíme rozšiřovat povědomí o cílech udržitelnosti 2030 a věříme tomu, že se nám podaří přijmout i nějaké politiky, které budou podporovat a chránit agroekologii a snahu o dosažení potravinové suverenity.
I přesto, že zemědělství živí miliony lidí v regionech, tak velké procento žen závisí na zemědělství ve svých příjmech, ale i přesto jsou stále ještě přehlíženy. A existuje v této oblasti tedy celá řada problémů. Jak už jsem zmínila, nabízíme poradenské služby. My organizujeme setkání a někdy teda ti účastníci po nás chtějí, abychom jim platili nějaký honorář za to, že budou rozšiřovat dále ty informace, ale to nemůžeme dělat. Když se podíváme na výzkumné instituce, my příliš těsně s výzkumem nespolupracujeme, protože to je oblast, ve které rozhodují peníze a kde tedy mají velké slovo především ty velké korporace, které si mohou dovolit výdaje na výzkum. Abych tedy uzavřela, tak bych chtěla možná zmínit na závěr ty potíže s měnícím se klimatem. V současné době se potýkáme k tomu ještě navíc s pandemií COVID-19 a to mělo také dopady na některé sektory. Mělo to dopady na rozhodnutí naší vlády v souvislosti s snahou farmářů o to, aby probíhala diskuse, vlastně jim to posloužilo jako záminka, aby ten dialog neprobíhal tak rychle. Takže to je tedy, pokud jde o stávající situaci týkající se agroekologie a potravinové suverenity, ale my jsme rozhodnuti vytrvat, nikdy nebudeme ustupovat a budeme se snažit právě i působit na naše vlády a snažit se je přimět k tomu, aby skutečně přijímali rozhodnutí, která jsou v souladu s deklarací Spojených národů o právech rolníků a lidí žijících ve venkovských oblastech. A tím bych tedy svůj příspěvek uzavřela a chci vám poděkovat za vaši pozornost. Děkuji. Děkujeme, Elizabeth. Už teď tu máme několik dotazů, nicméně ponecháme je až na závěr webináře. Chtěl bych připomenout všem našim divákům a posluchačům, že mohou jakékoliv dotazy na řečníky pokládat v průběhu webináře, buď na Facebooku, anebo přímo na Zoomu. Naším dalším hostem je Nathanael Buka, zemědělec a mluvčí Konžské konfederace rolníků. Nathanaeli, alespoň virtuálně bych vás rád přizval k mikrofonu. Dobrý den, děkuji za slovo. Elizabeth se věnovala těm hlavním velkým tématům a já ji v tom doplním. Potravinová suverenita. Máme tu různá technická i vědecká vysvětlení a definice. Jedná se ale i o přírodní koncepci, o něco přírodní pojem, proti kterému nemůže nikdo nic namítat. Jak jsme na to přišli, že se jedná o přirozený pojem? Protože i v přírodě máme vlastně rozdíl mezi masožravci a býložravci. Máme tu vegetariány a ti ostatní. Nemůžete po lvovi chtít, aby se stal býložravcem, když je to jasný masožravec. Nemůžeme po něm chtít, aby se z něho stala koza nebo prase. Takže když vyjdeme z této přirozené teorie, tak
pouze pokračujeme v tomto konceptu a Via Campesina také přirozeně se snaží podporovat tento koncept potravinové suverenity. Jedná se tedy opravdu o něco zcela přirozeného. Každý má nějaký potravinový režim a vidíme, že i jídlo může lidem způsobit problémy. Nemůžeme po rybách chtít, aby se krmili nějakým zrním pro ptáky, ani naopak. Co je tedy potravinová suverenita? Jedná se o právo populací a států definovat si své vlastní potravinové a zemědělské politiky. Tato politika musí být ekologicky, sociálně, ekonomicky a kulturně přizpůsobena každému konkrétnímu prostředí a kontextu a nesmí ohrožovat potravinovou suverenitu ostatních zemí nebo ostatních národů. S definicí pojmu potravinové suverenity poprvé přišla v roce 1996 Via Campesina, tedy hnutí, které hájí právo venkovanů, rolníků, malých zemědělců. A ta definice potom byla na různých mezinárodních setkáních použita, upravována a rozšiřována. První definice, kterou přinesla Via Campesina na světovém summitu o výživě organizované organizací OSN pro výživu a zemědělství v Římě v roce 1996, zní takto. Potravinová suverenita je mezinárodní právo, které nechává státům a skupinám států možnost zavádět takovou zemědělskou politiku, která co nejlépe vyhovuje jejich obyvatelstvu, aniž by měla negativní dopad na obyvatelstvo jiných států. Rozšířená definice vznikla na Světovém fóru pro potravinovou suverenitu na Kubě v roce 2001 a potom na fóru nevládních organizací a organizací občanské společnosti v Římě v roce 2002 a zní. Potravinová suverenita je právo populací místních komunit a států určovat svou vlastní nezávislou politiku zemědělství, potravinářství, územní správy, zaměstnání a rybolovu, která odpovídá jejich prostředí, jejich společnosti, ekonomice a kultuře. Takže na každém následujícím fóru se znovu definovala nebo stanovala ta definice a vidíme, že to stále probíhá. Takže pokračí, k tomu patří reálné právo na výživu a na produkci potravin, což znamená, že všechny populace mají právo na potraviny, které jsou zdravé a kulturně i výživově přiměřené a na zdroje výroby potravin a schopnost uspokojovat potřeby svoje i svých společností. Další definice byla sestavena různými společenskými hnutími na fóru Nielleny v roce 2007. Potravinová suverenita je právo lidí na zdravou a kulturně přiměřenou potravu, vyráběnou prostřednictvím ekologických a udržitelných metod. A jejich právo vytvořit si své vlastní potravinové a zemědělské systémy. Producenty, distributory a spotřebitele staví do středu systému a potravinových politik namísto toho, aby tam umístili požadavky trhu a národních společností. Hájí zájmy a integraci dalších generací. Potravinová suverenita klade důraz na místní ekonomiku a trhy a upřednostňuje rolnicky zaměřené rodinné zemědělství, drobný tradiční rybolov, pastevectví a výrobu, distribuci a spotřebu potravin založenou na ekologické, sociální a ekonomické udržitelnosti. Potravinová suverenita znamená nové sociální vztahy,
Oproštěné od útlaku a nerovnosti mezi muži a ženami, mezi národy, rasovými skupinami, společenskými třídami a generacemi, které mají teprve přijít. Máme několik pilířů potravinové suverenity. Je jich 6 a byly stanoveny na fóru Mieleny vzájemnou dohodou přítomných aktérů. Pro dosažení potravinové suverenity je třeba naplnit všechny pilíře. Jedná se o výživu obyvatelstva, zhodnocení výrobců potravin, místní systémy výroby, za čtvrté posílení místní kontroly, za páté vytváření poznatků a know-how a za šesté práce s přírodou. Potravinová suverenita je reálné, realistické řešení. A ovšem vychází do velké míry i z politického výběru. Čím dál více zemí se stává potravinově závislými, poté, co začali používat strategii komparativních výhod prosazovanou Mezinárodním měnovým fondem a Světovou bankou. Zvýšená míra závislosti kvůli kolísání cen surovin na mezinárodní úrovni udržuje tyto státy ve zranitelném postavení a nedovoluje jim se chránit před mezinárodními krizemi. Přesto ale existují alternativy k převažujícímu ekonomickému modelu. Potravinové suverenity bylo dosaženo v několika zemích na celostátní úrovni, ale také a především na úrovni místní nebo regionální. Není výjimečné najít příklady úspěchu umožňujícího větší samostatnost organizací rolníků ve výrobě, zpracování a prodeji potravin. Tato samostatnost se projevuje tak, že vidíme hlad na ústupu a vidíme zlepšení životních podmínek ve venkovském prostředí a větší úctu k přírodním zdrojům. Teď budu hovořit o agroekologii. Agroekologie je spojením agronomie a ekologie, které má vést k rozvoji zemědělských modelů a má trojí cíl. Ekologický, ekonomický a sociální. Zákon o agroekologie je pro nás vlastně zákon budoucnosti a ta definice je následující. Tyto systémy upřednostňují samostatnost zemědělských podniků a zlepšení jejich konkurenceschopnosti. A to při udržení nebo zlepšení jejich hospodářské výnosnosti, zvyšování přidané hodnoty a snižování spotřeby energie, vody, hnojiv, přípravků na ochranu rostlin a veterinárních léčivých přípravků, zejména antibiotik. Vychází naopak z biologických interakcí a využívání ekosystémových služeb a potenciálu v podobě přírodních zdrojů, zejména zdrojů vody, biologické rozmanitosti, fotosyntézy, půdy a ovzduší, přičemž se zachovává jejich schopnost obnovy z kvalitativního i kvantitativního hlediska. Přispívají ke zmírňování důsledků klimatických změn a k adaptaci na ně. Jedná se o ambiciozní vizi agroekologie, založené na vazbě k půdě na nízké úrovni vstupu, tedy hnojiv, pesticidů, energie a antibiotik a nakupovaných krmiv. Ale chceme hovořit o místních autentických produktech. Agroekologie tedy není jednotná a jednolitá, protože každý podnik je jedinečný, ale všichni se řídí stejnými principy. Za prvé, být rentabilní.
Díky zlepšené aplikaci nebo uplatňování agroekologických zásad se zvyšuje čistá marže podniků a tedy i disponibilního příjmu zemědělců a rolníků. Za druhé, šetřit zdroji, zejména na vstupu. Vstupy v extrémním případě mohou pro zemědělce představovat 50 až 60 % obratu, tedy ty vnější vstupy. Takže jejich snížení znamená i lepší finanční postavení daného podniku. A být samostatnější, tedy větší diverzifikace výroby a recyklace zdrojů vzniklých na farmě, například odpadních vod nebo zbytky z rostlin udržovaných pro zvyšování úrodnosti půdy, nebo vlastní pěstování krmiva pro dobytek. Méně znečišťovat je čtvrté pravidlo. Omezením potřeby hnojení a ošetření a podporou biologické rozmanitosti díky odrůdám a plemenům vhodným pro dané území a prostřednictvím postupů, které jsou šetrné vůči půdě, ovzduší a fauně i flóře a dovolují obnovování živých plotů, remízku a tak dále. Udržitelné agrosystémy jsou ve velké míře inspirovány těmito mechanismy ekologické regulace, které jsou schopné spontánně upravit své působení podle intenzity odchylky nebo poruchy, narušení. Protože ekosystém malého lesíku není tak zásadně vzdálen od systému toho velkého lesa a proto tento agrosystém je stabilní a nevyžaduje systematickou chemickou ochranu. Agroekologie připomíná obrovskou vlnu, můžeme si ji představit jako návrat k té opravdové agronomii, k opravdovému zemědělství, která začíná u živé půdy a která se odráží v celém tom ekosystému fungování zemědělského podniku. Budoucnost ukáže, zda se v zemědělské krajině prosadí agroekologické postupy, jaká se třetí cesta mezi konvenčním zemědělstvím postaveným na hnojivech NPK se pozůstatkem 70. let a ekologickým zemědělstvím zcela zakazujícím syntetickou chemii. Rolnicky zaměřená agroekologie jako hlavní cesta k zajištění sociální soudržnosti, míru a potravinové a výživové suverenity a bezpečnosti v Africe a ve světě. Organizace La Via Campesina, PROPAC a ROPA od začátku hledají řešení, které bude v rámci potravinové suverenity podporovat rozdílné zemědělství, aby byl rozvoj zemědělství v Africe a ve světě zadržen udržitelným a trvalým způsobem. Odvětví zemědělství, lesnictví, pastevectví a rybolovu má strategický význam, protože má silný růstový potenciál, ale zároveň sebou nese velké výzvy. Zajištění potravinové a výživové suverenity a bezpečnosti pro rostoucí pro počet obyvatel. Přispívá ní ke snižování chudoby, zvyšováním příjmu a blahobytu. Za třetí, zajišťováním práva držby k půdě v komunitách a obnova a udržitelné hospodaření s přírodními zdroji a řízení biologické rozmanitosti. Vytvořit nebo podporovat důstojná pracovní místa v rodinných zemědělských podmínkách pro aktivní populaci, zejména ženy a mladé. S ohledem na udržitelný rozvoj jsou tyto výzvy neoddělitelné od úkolů, které mají plnit místní potravinové a semenářské systémy, založené na větší diverzifikaci s využitím zdravých a výživných výrobků při zajištění důstojných pracovních míst a přidané hodnoty na úrovni zemědělských oblastí za přispění místních solidárních partnerství v zájmu zajištění v první řadě místního národního regionu
regionálního a světového trhu. V současnosti pozorujeme v mezinárodním společenství konsenzus. Ať už jde o vědce, mezinárodní instituce, politiky nebo lidi z praxe. Ohledně nutnosti přesměrovat zemědělství k ekologicky udržitelnějším a sociálně spravedlivějším způsobům výroby a zajistit tak suverenitu. Existují systémy výroby, které jsou schopny zemědělství intenzifikovat, dát rolníkům samostatnost a mimo jiné omezit využívání fosilních paliv a chemických vstupů. Jedná se o systémy založené na zásadách agroekologie, které Lavia Campesina a její členi prosazují každý den. Agroekologie je tedy přechodem k životaschopnému způsobu života a rozvoje. V roce 2017, tedy kdy uplynulo 10 let od založení Fora Nieleny v Mali, které oslavovalo spojení potravinové suverenity a rolnické agroekologie, schválili tam delegáti, 250 delegátů z rolnických organizací z 5 kontinentů a ze 24 zemí, většinou z Afriky, zejména ze střední a západní Afriky. Takže žádáme rolnickou agroekologii, která je založená na důstojnosti, na znalostech, know-how, úspěšné přítomnosti a budoucnosti rolníků. Rolnická ekologie znamená, že v centru pozornosti každé akce je sám život. Jedná se o solidární způsob života založený na předávaných, zhodnocovaných a sdílených postupech, na společných hodnotách a zásadách, zejména na lidských právech. Rolnická agroekologie díky své filozofické, sociální a ekonomické dimenzi spojuje všechny formy ekologického, biologického a spravedlivého zemědělství. Představuje pro dnešek i pro budoucnost klíč k zachování lidstva a celé planety. Postoj hnutí Lavia Campesina a jeho členů k otázce agroekologie je dán naléhavou nutností zajistit uznání rolnické agroekologie jako nejlepšího přístupu k zemědělství, který zhodnocuje naši kulturní identitu a poznatky, naši zdravou biodiverzitu v potravinářství a semenářství, naše osamostnanění a také přispívá k místní ekonomické dynamice a lepším příjmům pro rodinné zemědělské podniky, vede k sociální soudržnosti a k míru. Mnoho autorů zdůrazňují, že nejrelevantnější poznatky pro zhodnocení agroekosystému se získávají tak, že se inspirujeme z minulosti s cílem přetvořit přítomnost a zároveň se obracíme do budoucna. Rolnická agroekologie je tedy účinnou zbraní proti agroprůmyslu. Jaké jsou strategie pro zařazení agroekologie a potravinové suverenity do právních řádů jednotlivých států? Občanská společnost a její organizace jako Lavia Campesina musí pořádat akce prosazující tyto zájmy a kampaně a fóra navrhovat zákony a akce, které by umožnily zařazení potravinové suverenity do ústav členských států OSN. Měly by motivovat státy k ratifikace deklarace práv rolníků. Měly by také měli bychom toto provádět ve všech zemích, kde Lavia Campesina působí a také ve všech zemích OSN. Zavést monitorovací mechanismy k provádění té deklarace a vytvořit koalice nestátních aktérů týkající se deklarace práv rolníků. Děkuji, ať žije Lavia Campesina a její členové. Děkuji.
Děkuji, Natanieli, za vynikající exkurs do světa potravinové suverenity a agroekologie. Děkuji ještě jednou. Budeme mít jistě dotazy, ale ty si necháme na později. Nyní bych chtěl předat slovo panu Janu Valeškovi, který je vedoucím asociací místních potravinových iniciativ a spoluzakladatelem té asociace v České republice. Pane Valaško, předávám vám slovo. Děkuji. Děkuji, zdravím všechny účastníky. Já jsem si pro vás připravil pár obrázků, takže chviličku strpení. Byl jsem požádán, abych řekl pár slov o potravinové suverenitě a agroekologii v České republice a zmínil tato témata také v evropském kontextu. Takže bych zahájil s tu prezentaci terminologií, která je důležitá. V našem kontextu v zásadě používáme dva důležité termíny, které používáme přirozeně, ale v jiných kontextech nejsou příliš známé. Takže agroekologie tedy v České republice je poměrně známý koncept v oblasti výzkumu, ve vědecké sféře. Nejlépe se dá popsat jako management území, který přihlíží k ochraně životního prostředí a zemědělské činnosti. Takže experti, kteří se zaměřují na agroekologii, jsou lidé, kteří mají znalosti o tom, jak fungují ekologické systémy, ale nemusí nutně vědět příliš toho o zemědělství, o farmaření. Takže to je jedna z velkých překážek, se kterou se setkáváme, když hovoříme o těchto tématech, o tom, jak chceme změnit potravinové systémy a když hovoříme o tématech, na které se zaměřuje například Via Campesina. Pokud jde o ten koncept potravinové suverenity, tak ten je ještě méně známý. Snažili jsme se ho vlastně uvést do zdejšího kontextu před několika lety, také v souvislosti s iniciativami Via Campesina. A zde tato problematika se často redukuje jenom na potravinovou soběstačnost. Ovšem tento systém potravinové suverenity je širší, někdy možná je to vnímáno tak, že je pro naše podmínky až příliš široký. A to má za následek, že se někdy zaměřujeme příliš na technikálie, na technické detaily. A pokud ale si nevyjasníme terminologii, tak je obtížné sledovat ten narrativ, tu debatu, která probíhá. Nejedná se jenom o terminologii, jenom o terminologické důvody, ale existují zde také nějaké další překážky, která nám brání tomu, abychom si vzájemně rozuměli, když hovoříme o agroekologii. Jednou z největších překážek podle mého názoru je užívání půdy a vlastnictví půdy. V České republice vlastně je to věc, která souvisí s moderní historií a ta skutečnost na polích neodpovídá ty skutečnému systému vlastnických stavů. Tady první obrázek zobrazuje skutečnost a ten druhý obrázek zobrazuje administrativní situaci. Máme tedy desítky různých vlastníků, ale nakonec to pole obhospodařuje jenom jedna firma nebo organizace. Takže ta vazba lidí na půdu je prostřednictvím expertů, prostřednictvím lidí, kteří nakládají s půdou, kteří obhospodařují půdu. A půda se stala do velké míry pouze komoditou.
Je to komodita, na které lze dosáhnout zisku, se kterou lze obchodovat, jak chcete, takže v současné době ochrana zemědělské půdy je něco, co bychom velice nutně potřebovali. A takže to jsou témata, kterými se v našem kontextu, o kterém hovoříme v rámci tohoto webináře, zabývají především experti. A dovolte, abych vám představil svoji ženu, která mi tady přišla před kameru. Pracujeme totiž naše domácí kanceláři z home officeu, oba dva. Také mě spožádali, bych řekl něco o potravinové suverenitě v České republice. A to prázdné místo tady není náhodou, je to skutečnost, odpovídá to realitě. V zásadě myšlenky potravinové suverenity nerezonují příliš v našem kontextu, nejsou zde příliš známy a je to zejména kvůli tomu, že se tomuto tématu věnuje a rozumí mu jenom malé množství lidí, také poměrně malé množství lidí vlastně se zabývá prací na zemědělské půdě a ještě menší počet lidí se zaměřuje na bioprodukci. 99% půdy obhospodařují velké firmy, velké organizace a proto tady my nejsme společností, kde by lidé měli silnou vazbu na půdu. A nemáme tu lidi, kteří by byli připraveni bojovat za svoji půdu. Kteří by bojovali za to, abychom měli potravinový systém, který bude postavený na místní produkci, který bude respektovat právo lidí vlastnit půdu a hospodařit na ní. Myslím si, domnívám se, že tuto vrstvu společnosti vlastně nemáme, ta nám chybí. Nemáme tu příliš početnou rolnickou vrstvu, když použijeme to slovo rolník v tom tradičním významu. Ale na druhou stranu se domnívám, že existují jisté příležitosti, které máme. Já jsem uvedl, že malí farmáři prakticky neexistují, ale i přesto se nám postupně daří vlastně měnit názory lidí a stále více lidí se rozhodne bojovat proti různým byrokratickým překážkám a založí svoji vlastní malou farmu nebo lokální komunitu, která se zaměřuje na zemědělskou produkci. Případně vznikají drobná sdružení farmářů, kteří se snaží prosadit ty myšlenky, o kterých tu hovoříme. A to tedy navzdory stávajícímu systému, který převládá v naší společnosti. Takže existuje tu jistá naděje, existují tu příležitosti do budoucna a doufáme, že se věci pomalu budou měnit. Dokonce i lidé ve městech s vyšším vzděláním se vlastně vrací například k půdě, kterou zdědili od svých předků. Co nám také dává mnoho naděje, je spolupráce na mezinárodní úrovni. Organizujeme celou řadu setkání. Toto je z roku 2016, ze setkání, která proběhlo v Ostravě. A tato setkání nás mnohem inspirují, motivují nás a většina našich lokálních projektů, které zde zavádíme, jsou do určité míry inspirovány nějakými zkušenostmi ze zahraničí. Toto je příklad takové inspirace. Toto je obrázek z biodynamické farmy, která se právě inspirovala nebo převzala zkušenosti z podobné farmy z Velké Británie.
a tím se dostávám také k tomu, že existuje taková semena naděje, která existují, pokud jde o praktické uplatňování těch ideálů. Děje se to ve skutečnosti a v České republice tedy není potravinová suverenita vždycky vnímána jenom jako kompakt, ale jak vidíme na takovýchto případech, může to být něco, co je uplatňováno v praxi. Existuje síť komunitních zemědělců, komunitních zahrádkářů, kteří spolupracují, vyměňují si zkušenosti, vzájemně se podporují a právě snaží se uplatňovat ty agroekologické postupy, aniž by to třeba nutně věděli nějak, že se jedná o skutečně agroekologický postup. Tady se snažíme oslovovat i běžné lidi, toto je takzvaný koncept urban gardening, tedy zahrádky ve městech. Vlastně se snažíme obnovit vztah lidí k půdě bez ohledu na to, kde žijí, mohou žít i tedy ve městech. Samozřejmě toto není produkce potravin, ze které by vyžili, ale upevňuje to pouto lidí s půdou, což je podle mého názoru velice důležité, protože to také změní myšlení lidí, jejich přístup k půdě. Uvědomují si, že jsme na ní závislí, pokud skutečně budou mít praktickou zkušenost tím, že si někde zahradnicí mají také konkrétnější představu o tom, odkud ty potraviny přicházejí. Takže to byla krátká prezentace týkající se situace v České republice a já vám tedy děkuji za slovo a předávám slovo zase za příležitost zde promluvit a předávám slovo zase Tomášovi. Děkujeme, Honzo, za krátké uvedení do reality v České republice. A nyní bych rád uzavřel sekci s oficiálními prezentacemi a můžeme se věnovat dotazům. První otázka směřuje na Elizabeth. Elizabeth, jste stále s námi? Ano. Elizabeth, máme tu otázku. Jaká je situace agroekologických farmářů v Zimbabwe? Kolik jich je? Jakým způsobem hospodaří a narůstají jejich počty? A abych tedy odpověděla, tak počty agroekologických farmářů narůstají. Podíváme-li se na naši vlastní organizaci, což je Fórum drobných farmářů, tak představujeme zhruba 1900, možná i více drobných farmářů, kteří se věnují agroekologii. Máme 3 agroekologické školy v Zimbabwe, kde prosazujeme, propagujeme naše metody a zveme i farmáře z okolních zemí, kteří se u nás vzdělávají v této oblasti. Působíme také prostřednictvím dalších organizací a ve spolupráci s nimi jsme vytvořili program potravinové suverenity v Zimbabwe, která se stále více zaměřuje na agroekologické systémy. Takže si mohu dovolit tvrdit, že počty těchto farmářů skutečně narůstají. A odpověděla jsem na všechny části dotazu, nebo jsem na něco zapomněla? Jaká je situace agroekologických farmářů v Zimbabwe? Jakou mají pozici? Jak už jsem zmínila, jejich počet narůstá a lidé se s nadšením učí nové věci o agroekologii. Farmáři, kteří pěstovali bavlnu a tabák, se zapojují nyní do činnosti našich komunit a
počty farmářů, kteří se přeorientovali na náš způsob farmaření, je kolem 600 jen v naší lokální komunitě. Takže pomocí osvěty a vzdělávání šíříme znalosti, vědomosti, povědomí a zvyšuje se také zájem i ze strany dalších organizací. Přicházejí do našich agroekologických škol, aby zjistili, co to obnáší, jakým způsobem fungovat v agroekologickém směru. Takže my máme ta osvětová centra, kde šíříme tyto znalosti. Naši členové působí po celé zemi a máme střediska, kam lze docházet a kde lze získávat informace, a kde můžeme si vyměňovat poznatky o ekologickém zemědělství. Děkujeme, to je skutečně působivé. Děkujeme za tyto zprávy. Máme tu další dotaz také na vás. A může odpovědět i Natanael, ale v prvé řadě bych se chtěl zeptat Elizabeth. Jeden z posluchačů se zajímá o samotnou organizaci Via Campesina. Posluchačka ví, že Via Campesina má přes 100 milionů členů. Nicméně ta otázka se týká počtu pracovníků, zaměstnanců. Má Via Campesina zastoupení nějakou kancelář v Evropě a jakým způsobem je tato organizace financována? Pokud jde o pracovníky, tak naši pracovníci působí všude, kde působí Via Campesina. Centrála organizace Via Campesina byla původně v Indonésii a po 8 letech se přesunula do Afriky a převzala vedení právě organizace, ve které působím já, což je Fórum zimbabských drobných farmářů. Nyní se budeme přesunovat také do Evropy. Jsme právě v přechodovém období. V červnu 2021 už oslavíme 8 let působení v Zimbabwe, takže Via Campesina nepůsobí jen na jednom místě, ale snažíme se pokrývat všechny oblasti a všude, kde působíme, máme nějaké pracovníky. Pokud jde o financování, jedná se o globální hnutí, rolnické hnutí. Takže máme členské příspěvky, ale využíváme také darů a grantů od různých přispěvatelů. Děkujeme. Natanael, Mateus by možná něco mohl dodat. Děkujeme za vaši účast. Mateus je jedním z koordinátorů organizace Via Campesina v Africe. Můžete k tomu tady ještě něco dodat? Dobrý den všem panelistům i posluchačům. Děkujeme, že jste se k nám připojili. Myslím, že Elizabeth už odpověděla téměř úplně na ten dotaz.
Naše organizace, či spíš naše hnutí, působí v různých regionech. V každém jednotlivém regionu máme technický tým, který práci organizace zaštiťuje. Takže máme regionální sekretariáty. Já působím na sekretariátu pro jižní a východní Afriku. Máme 10 regionů regionálních pracovišť a pak máme samozřejmě také globální mezinárodní organizaci. Největší část pracovníků, 15 až 20 lidí, kteří pracují na té nejvyšší mezinárodní úrovni decentralizovaně. Máme je rozptýleny vlastně po celém světě. Pokud jde o financování, Elizabeth vyjmenovala v podstatě všechny typy financování. Musíme také čerpat z prostředků, solidárních prostředků. My jsme občany zemí, které nám umožňují v nich fungovat a z těchto prostředků také čerpáme finance. A pokud jde o evropskou pobočku, v Evropě je také regionální sekretariát pro Evropu. Je to vlastně jeden z největších sekretariátů, pokud jde o ten region, který je tím pokrytý. Velká část našeho týmu působí, sídlí v Bruselu. Nevím, co bližšího k tomu mohu říct. Pokud máte ještě konkrétnější dotazy, tak rád odpovím. V Evropě, pokud si to budete chtít vyhledat, tak existuje ECVC, European Evropská koordinace Via Campesina. Děkuji. A pokud ještě máme jeden dotaz na Nathanaela. Nathanaeli, můžeš uvést nějaké příklady implementace agroekologie a potravinové suverenity, ať už jde o mezinárodní nebo národní strategie a politiky? Ty jsi totiž zmínil, že existují některé země, které už zahrnují potravinovou suverenitu, to téma, dokonce i do své ústavy. Můžeš tedy uvést některé z těchto zemí a jak se to podařilo, jak probíhal ten proces a jakým způsobem to tedy bylo vlastně prosazeno politicky? Děkuji za otázku. Kdybyste byli v Kinshase zítra, tak tam zrovna budeme se snažit prosadit určité návrhy a dekrety, které se týkají potravinové suverenity a snažíme se to prosadit do ústavy. V ústavě máme jenom jeden článek, který hovoří o tom, že občan má právo na dobré zdraví a na bezpečnost potravin. A to je jenom jedna věta v té ústavě. A my se snažíme vlastně lobovat za to, aby se do ústavy dali začlenit i nějaká ustanovení o tom rolnickém zemědělství, o agroekologii a o potravinové suverenitě a rozvoji příslušných politik. Máme také určitý vývoj v parlamentu. Bylo nám řečeno, že nejprve je nutné, aby vznikla parlamentní skupina, která se bude té tematice věnovat. A abychom i tu problematiku zviditelnili, tak máme i v Kinshase restauraci. Chceme ji otevřít a bude to takový příklad vlastně té potravinové suverenity. A Tomášovi samozřejmě posíláme všechny detaily a všechny ty návrhy.
ty návrhy tedy již existují a směřují k tomu, aby vlastně to agrozemědělství se více integrovalo do ústavy. Epidemie je samozřejmě špatná, ale zároveň je to i příležitost pro nás, protože státy se teď mnohem více věnují otázkám bezpečnosti potravin a bezpečnosti celkově. Během 6 měsíců byly hranice zcela zavřeny a ta otázka potravinové bezpečnosti a soběstatečnosti samozřejmě byla velmi důležitá. Máme program Priazan, to je regionální program investic do zemědělství a do potravinové bezpečnosti. A tam jsme také předložili naše návrhy. Já se tomu této problematice věnuji jako zástupce Afriky v rámci těch schůzek v Římě, kde ty doporučení SECA jsme prosazovali spolu s Via Campesina a i v rámci těch regionálních setkání Organizace pro potravinovou bezpečnost OSN, tak se snažíme prosazovat právě ta práva týkající se potravin do příslušných zákonů a příslušných pravidel. Ty směrnice z Říma nejsou závazné a proto, když se snažíme něco dělat na národní úrovni, tak nám řeknou, no ale to nejsou závazné deklarace. A my se samozřejmě snažíme proti tomuto bojovat a ovlivňovat tu situaci z pozice rolníků. Takže máme určitý vývoj a další pokroky samozřejmě s vámi budeme sdílet, abyste viděli, k jakým došlo změnám v legislativě, v ústavě a také ve všech těch zákonech týkajících se zemědělství. Jde o to tam začlenit tu potravinovou suverenitu a rolnické zemědělství, všechny tyto koncepty. Děkuji. Ještě pro ujasnění, my jsme s vámi solidární a samozřejmě vás podporujeme v vašich snahách uplatnit tyto principy ve vaší legislativě. Potom máme ještě dotaz pro pana Valešku a ten dotaz se týká státní podpory pro komunitní zemědělství. Vy jste hovořil o tom, že CSA jsou vlastně předními příklady agroekologie nebo solidarity v oblasti agroekologie v praxi. A pardon, vypadlo spojení, neslyšíme. Bohužel nemůžeme tlumočit, protože neslyšíme zvuk. Jsou nějaké technické problémy se spojením. Já jsem, Tomáši, slyšel jenom část, byly nějaké problémy se spojením, ale ten dotaz se týkal státní podpory pro komunitní zemědělství, pokud jsem slyšel správně. V zásadě komunitní zemědělství v naší zemi v České republice funguje spíše jako hnutí lidí, kteří mají stejné zájmy, kteří hledají nějaký způsob, jak podpořit své zemědělství a vytvořit vlastně takovou komunitu, která je bude podporovat. A to je mechanismus
Když do něj vstoupí, tak to může spíš jenom poničit, může zničit ty vztahy, které vznikají vlastně od zdola nahoru. A na nižší úrovni tedy je důležitá ta rozhodnutí přijímat především na té nejnižší úrovni. A ta administrativa by měla podporovat spíše jenom takový rámec, kde poskytuje podporu těm lidem, kteří mají tyto zájmy, aby ta svoje rozhodnutí realizovali. Takže nedomnívám se, že by komunitně podporované systémy měly nějaké velké dotace, dostaly by se pod velké dotační programy, ani si nedomnívám, že by to nebylo vhodné, prospěšné. Pokud jde o problémy, se kterými se podílejí tito lidé, kteří se zabývají komunitní podporou, tak uvádějí, že pro ně je důležité hlavně to, aby se to hnutí rozvíjelo organicky, postupně, krok po kroku, a ne, aby nějak uměle vlastně bylo prosazováno ze strany státu. Děkuji, Jane. Potom tu máme ještě jeden podobný dotaz, který míří na Elizabeth i Natanaela, a týká se vlastně toho, o čem hovořil právě pan Valeška, že existují obavy, že pokud ten rámec komunitně podporovaného zemědělství, pokud se toho rámce chopí stát nebo ministerstva, tak že to může vlastně nějakým způsobem vlastně zlikvidovat ty vznikající vztahy a že to nakonec povede k tomu, že bude tady sada pravidel, sada technických přístupů a nastane něco, o čem hovořil pan Valeška, když hovořil o tom, že se poničí to pletivo, to předivo vlastně přirozených vztahů, že by vlastně mohlo zmizet v důsledku té státní intervence. Takže dotaz na Elizabeth a Natanaela je následující. Proč se podle vašeho názoru je důležité implementovat potravinovou suverenitu a agroekologii do národních politik a strategií? Nemáte obavy, že se toho vlastně to téma si přisvojí stát a vlastně to převede na nějaká technická opatření, technický žargon, že z toho vytvoří něco, co bude mimo ten původní kontext? Elizabeth, co si o tom myslíš? Já se domnívám, že takové obavy mohou být, ale ta myšlenka, za kterou budujeme, spočívá v tom, že inkluzivita, to znamená, že by všichni měli mít možnost zapojit se do přípravy té legislavy. Pokud necháme vládu, aby o tom rozhodovala bez naší přítomnosti, bez naší účasti, tak v tom případě ano, zcela souhlasím, povede to k takové situaci, o které jsi hovořil, ale existuje tedy ta deklarace práv rolníků a lidí žijících v zemědělských oblastech a to je vlastně něco, nad čem jsme se dohodli na té nejvyšší úrovni. Další věc je implementace. To by měla být vlastně součást té mozaiky. Měli bychom se zaměřit na monitorování toho, jestli jsou ty pravidla obsažená v té deklaraci implementována. A pokud tomu tak není, tak bychom měli zase zasednout a vést debatu, dialog i s našimi členy parlamentu. My se rozhodně budeme bránit tomu a nedopustíme, aby politici rozhodovali sami bez nás. Děkuji, Elizabeth. To je velice případná poznámka. Nataneli, můžeš se k tomu také ještě zmínit? Děkuji. Tak, jak již řekla Elizabeth, je
potřeba, aby se rolnické organizace nenechaly odstavit a aby dohlíželi na tu implementaci věcí, které se jich týkají ve veřejném životě. Tady máme tu deklaraci. A tu deklaraci překládáme do národního jazyka, tak abychom toto mohli rozšířit na všech úrovních. Ústava Demokratické republiky Kongo říká, že nikdo nesmí se neřídit zákonem. Nicméně o těch zákonech musí lidé vědět. Je nutné rozšířit to povědomí. Protože když nějaký zákon vůbec neznáte, když je schovaný, tak ho těžko můžete nějakým způsobem dodržovat nebo chtít po někom, aby ho dodržoval. La Via Campesina je hnutí, které se snaží věci měnit, které se snaží provádět lobbying i tam, kde se ta rozhodnutí přijímají. Rolnická federace v Kongu v současné době je organizace, kterou není možné obejít v případě jakýchkoliv věcí, které se týkají zemědělství, rolníků a všech souvisejících věcí. Vidíme také, že někdy státy nemají tu přesnou a jasnou představu, protože dostávají informace z mnoha stran od různých vědců, ale my se snažíme prosazovat ten náš pohled, protože my jsme strážci půdy. V roce 2010 Rolnická konfederace v Kongu vyslala požadavek na mezinárodní solidaritu přes La Via Campesina, aby se těmto věcem věnovala větší pozornost a více než 500 tisíc rolníků napsalo, podepsalo tu petici. A potom na to vlastně státní orgány museli reagovat a říci, dobře, my už máme řešení. Takže jsou různé způsoby, jak se nechat slyšet. Thank you very much, Nathaniel. Thank you very much, Nathaniel. Děkujeme, Nathaneli. A vypadá to, že v tuto chvíli už nepřicházejí další dotazy od posluchačů. A v tom případě bych vám velice rád všem poděkoval za to, že jste se připojili, všem posluchačům a divákům. Doufám, že to pro vás bylo přínosné a chtěl bych ještě jednou velice poděkovat Nathanielovi, Elizabeth i Janovi za to, že se s námi podělili o své zkušenosti i o své myšlenky, zejména o zkušenosti v oblasti zapracování agroekologie a potravinové suverenity do politických rámců. Mateus by ještě k naší diskusi rád něco dodal. Já se omlouvám, to zřejmě bylo jen omylem. Děkujeme tedy i Mateusovi za účast a na závěr bych chtěl ještě velice poděkovat nadaci Rozy Luxemburgové za organizaci tohoto setkání a pro mě osobně byla tato akce opět velmi přínosná a velice rád se s vámi těší mě, že se můžeme takto propojit, byť jen virtuálně. Samozřejmě by mě velice těšilo, kdybychom se mohli sejít osobně, ale aspoň takto. Ještě jednou mnohokrát děkuji a těším se na další setkání při
další diskusi a snad už to bude i osobně. Elizabeth, hodně štěstí a naschledanou všem. Buďte všichni zdraví a děkujeme. Teď nastává ten pravý čas na dosažení potravinářské suverenity. Hezký večer, naschledanou.